Vážení klienti, rád bych vám představil možnosti, jak můžete získat firemní zákazníky, kteří organizují firemní akce, outdoory či školení zaměstnanců. Zajištění těchto aktivit je pro hotely nejziskovějším segmentem trhu, kde je potřeba přímé komunikace hotelu se zájemcem o pronájem prostor. Proto nemáme zaveden provizní systém, ale paušální poplatek za propagaci. Společnost Education provozuje portály edumenu.cz a hotely-pobyty.cz, vydává pro cílovou skupinu firem tištěný katalog Edumenu a spolupracuje s personálními softwary, které importují databáze z portálu Edumenu přímo do počítačů tisíců středních a velkých společností. Takto vypadá stránka s nabídkou hotelů na portálu Edumenu. Zájemce má možnost vybírat podle nejrůznějších kritérií, lokality, typu zařízení či kapacity. Stejně tak má možnost zadat bezplatně poptávku po vhodných prostorách, která je následně odeslána klientům portálu v požadované lokalitě. 20 000 tištěných katalogů Edumenu, obsahujících také databázi konferenčních a seminárních hotelů, je distribuováno přímo do firem jako příloha několika odborných časopisů a katalogy dostanou také účastníci desítek odborných konferencí. 5 nejvýznamnějších personálních softwarů má v modulu vzdělávání přímý odkaz na stránku hotely.edumenu.cz. Jedná se o softwary společností Vema, KS Program, Ron Software, Quasar a Nagit. Personalisté se tak jediným kliknutím dostanou se svého personálního softwaru přímo do databáze konferenčních a seminárních prostor. Jistě se ptáte na důvody, proč inzerovat právě na portálu Edumenu. Možná vás přesvědčí 10 000 přístupů návštěvníků za rok. Klienty portálu Edumenu jsou stovky vzdělávacích kongresových a konferenčních společností. Databázi prostor propagujeme i mezi tisíci středními a velkými firmami prostřednictvím personálních softwarů. Zobrazujeme vaše kontaktní údaje, komunikujete tedy přímo s klientem. Využijte akčního balíčku služeb, který obsahuje zápis do databáze hotely.edumenu.cz, zápis do databáze hotely-pobyty.cz, 5 konferenčních a 5 pobytových balíčků, přístup k poptávkám zadávaným klienty na portálu, přístup ke službě doporučování hotelů podle zadání klientů a inzerci v tištěném katalogu Edumenu. Věříme, že i pro vaše zařízení se stane portál Edumenu nejlepší volbou propagace vašich konferenčních a seminárních prostor. Děkuji za pozornost a těším se na spolupráci s vámi.